Čus lidi, vítám vás u videa, kdy budeme natáčet Charlieho. Teď jsem to zkoušel jednou a zatím mi to nešlo. A jdeme na to, dejte like, odběr a zvoneček. Dejte 100 lajků pro tohle video, nevím, prostě se nezahrává s duchem. A já to udělám, když mám 9. Před Vánocema, jo. No, chybí 14 dní, ale to je jedno. Jo, a lidi, zeptám se, po těch Vánocích, dívali jste se na to video, kde budu mít po Vánocích merch. Určitě vám ho ukážu. No, tak jdeme na to, blablabla. Teď si říkáte, proč vám to nemůžu osvětlit, protože zaprvé je tady, nemám třeba baterky a jdeme na to jinak. Charlie, jsi tady? A pověz mi, Charlie asi spí? Charlie tam asi dává hodně velkého šlofíka. Charlie, jsi tady? No, Charlie. Je mi 11? Myslím, že to nefunguje. No, když tak, teď to musím úplně celý vypnout video, takže se podívejte na to druhý video, co natočím. A zkusím to, jo. Ty to vidíte? Tak Charlie, jsi tady? Charlie, můžu tě natáčet? Asi prdnu, kecám. Charlie, nedělej si ze mě prdel. Jo, úplně normální, vole, že se nehýbe. No, tak vidíte lidi, že to nefunguje, jo, na to ještě zkusím. No. Ale vidíte tam úplně strašně málo, takže, ale neskoušejte to, jo. Tak já to zkusím ještě jednou, jo. Charlie, je mi 11? On se pohnulo. Tady je ne, ano, ne. Co? Tady je ano, ne, ano, ne. A on se to pohnulo. Já jsem řekl Charlie, je mi 11 a on se to pohnulo na ne. To existuje. No ty jo, ten Charlie moc existuje. Nekecám, Charlie asi neexistuje. Charlie asi dával u sebe doma velkého šlofíka. Zkusíme něco. Charlie, je mi 9? Charlie, je mi 9? Charlie, je mi 9? Charlie je asi retardovaný. A tady budu zkoušet minutu. Charlie, je mi 9. Charlie, je mi 9. Charlie, je mi 9. Charlie. Zbývá do Vánoc 14 dní. Charlie je retardovaný. Tak já bych to radši ukončil. Pro další video čus. Dejte prostě 100 lajků a odběr a zvoneček. Čau.